Já, když mě produkce volala, jestli bych nepřijal pozvání do tohoto sympatického pořadu, tak mě to nesmírně potěšilo, protože je to zajímavý pořad, příjemný a velice rád si vážím osobnosti Jana Krause a mohu to říct, myslím, jsme i určití přátelé. No, asi tuším, my jsme nedávno spolu i pracovali na jednom televizním projektu, takže jsme tam si i o různých věcech hovořili, čili uvidíme, na co se Honzik bude ptát. Já myslím, že celou řadu. Jo, celou řadu, protože jsme kolegové, jsme herci, i když já nejsem moderátorem, ale přesto si myslím, že bych věděl, na co se Honzi můžu zeptat. Cítím se velice dobře a věřím, že diváci zde, v tomto krásném prostředí, ale hlavně u obrazovek si užijí příjemný večer a že jim bude hlavně hezky u srdíčka.